A můžeme začít. Tak můžeme začít. Tak děkuji, že jste mě pozvali. To je asi první věc. Já se poslední dobou několik let zabývám vlastně tím, že se snažím pomoct rodičům, kteří mají nějaký problém s tím, že vlastně ve škole nedokážou buď domluvit to, co chtějí, nebo po nich škola chce něco, na co si někdo z nich myslí, že nemají nárok, nebo naopak mají nárok. A snažím se najít řešení pro tyhle ty strany, aby to dopadlo dobře. A vychází mi z toho spousta různých problémů, který vlastně mají společné kořeny. A já se chci teďka dostat primárně k těm kořenům, protože vlastně bylo by hezký pomoct jednomu každému, ale ukazuje se, že vlastně bojujeme ne proti jednotlivcům, neřešíme jednotlivý problémy, ale vlastně se snažíme obejít problémy, které jsou systémové. Takže místo toho, aby jsme hledali řešení pro každého zvlášť, tak se tady snažím vlastně identifikovat, co v našem vlastně vzdělávacím systému nesedí s tím, co by měl splňovat. Vlastně máme nějaké požadavky na ten vzdělávací systém. Chceme, aby byl, řekněme, rovný přístup ke vzdělávání pro všechny děti, až na nějaké výjimky typu, že přijede cizinec na 15 dní a podobně, tak to jsou samozřejmě situace, na které se tohle nevztahuje, ale prostě máme vzdělávání založený na zásadách rovného přístupu ke vzdělávání. A teďka ta první výpustka je vlastně definice toho, kdo ten přírodní přístup má. To jsou právě, jak se to jmenuje, to jsou právě občani České republiky, občani států Evropské unie a občani všech okolních států, všech dalších států, kteří jsou u nás aspoň na 90 dní a mají tedy trvalý pobyt. Pokud si dobře pamatuju, co tam je napsané. A to je jedna věc, že to vlastně platí nejen na nás a na naše děti, ale i na cizince, u kterých to není úplně. To je mimochodem jeden z problémů, který občas řešíme, jako utlačování cizinců u nás ve školách. A druhá věc, která tam není vytučněná, je to, z jakého důvodu nesmí být účastníci vzdělávání diskriminovaní. A tady se jedná prostě o etnický sociální původ. To, čím se budu zabývat v tomhle povídání, bude zejména právě diskriminace na základě sociálního původu, na základě majetku, zdravotního stavu a prostě na základě těch podmínek, který ten žák má doma k tomu, aby se mohl vzdělávat teoreticky i sám. Vlastně drtivá většina těch problémů, ke kterým se dostávám během svojí vlastně, to je volnočasová aktivita pro mě, takže neziskový práce. Všechny právě vycházejí z toho, že školský systém úplně neumožňuje ten přístup ke vzdělávání bez ohledu na to právě jiného postavení občana nebo majetku. Prostě pokud třeba na doučování nemáte prachy, tak máte ve spoustě případů smůlu. Další část, která je napsaná vlastně hned na začátku školského zákona, v tom samém paragrafu jsou další body. Vzdělávání je založeno na zásadách tady těch dalších třech, a pak tam je ještě dalších pár bodů, který pro tuhle přednášku budu ignorovat, ale taky jsou důležitý, když se tam podívejte, zákony jsou veřejně dostupné na internetu, letas kde. Zohledňování vzdělávacích potřeb jednotlivce bude poměrně značná část téhle přednášky. Bohužel vlastně z toho vychází spousta problémů, kdy vlastně žák nemá úplně zohledněné své vzdělávací potřeby a v tu chvíli se nedokáže vzdělávat efektivně. K tomu se za chvíli dostaneme. A konečně právě ta bezplatnost vzdělávání, která tady sice deklarovaná je, ale fakticky to ve spoustě věcí pokulhává.
Někteří z vás to asi tuší, pokud máte děti ve školách, kdo ve školách děti nemáte nebo si to pořádně nepamatujete, tak zkusím nastínit, v čem vlastně tenhle ten problém, v čem tenhle ten problém vězí. A zkusím i ukázat nějakou cestu, jak to spravit. Byť všechny ty věci, o kterých budu mluvit, vlastně vychází z toho, jak ten systém vlastně jak jsme k němu přišli, ale o tom za chvíli, k historii se dostaneme. Takže vlastně začátek celý, jak se člověk dostane vlastně v kontaktu se školstvím, když už teda školstvím prošel. Pokud máte dítě, což je jako podmínka, že jo? Když nemáte dítě, tak se ke školství z pohledu rodiče nedostanete. Leda, že byste teda byli učitelé, šli jste učit. Tak první dítě zapíšete do školy, to dítě se tam ve škole učí celý rok, přinese vysvědčení a když to opakujete 9x, tak má dítě základní vzdělání. Tohle by bylo krásný, taky by to mohlo fungovat, nebo jako léta to fungovalo třeba za první republiky a dřív tak, že si objednáte místo zapsání dítěte do školy, tak si objednáte soukromého učitele, když to je nějaká bohatá vrstva, a místo toho, aby dítě chodilo do školy, tak učitel chodí za dítětem a to dítě se učí s domácím učitelem, nedostane vysvědčení, ale prostě taky to opakujete nějakých 9x, 10x, 10x let a pak to dítě má vzdělání, který vlastně jste si zaplatili. A tohle by byla vlastně krásná realita, kdyby to ve skutečnosti nebylo takhle. Tedy, že to není jeden, respektive dva rodiče, kteří mají svoje dítě, ale že to je, že se musí nějak jako potkat 60 rodičů, řekněme, pokud to je standardní situace, pokud jako nebudu teďka řešit případy jako pěstouny, děti, sirotky a podobně. Prostě máte 60 rodičů, každý mají 30 dětí, ty děti jsou různý. 60 rodičů zapíše děti do školy a těch 30 dětí se učí totéž. Znamená to, že se to učí v jednu chvíli a učí se to ne úplně s ohledem na to, co ty děti zrovna v tu chvíli potřebují. Ty děti přinesou vysvědčení a po 9 letech má těch 30 dětí formálně základní vzdělání, pokud teda nepropadnou nebo tak. Ano, vidím tady poznámku, že dvojčata. Ano, já mám taky dvojčata, takže u mě to bude, že já snížím to kvorum z těch 60 rodičů na 58 a podobně. Ano, klasický programátorský přístup. Připouštím, že to na mě je vidět, ale hold, občas je potřeba se na ten systém podívat zvenčí a říct si, jestli jako umíme, jestli to umíme spravit i bez toho vlastně přímého pedagogického vzdělání. To vlastně na začátku nepadlo. Já nemám pedagogické vzdělání. To je něco, co je potřeba důsledně říct. Nemám ani právnické vzdělání. Živím se programováním, ale živím se programováním takovým, že vlastně se snažím dělat programy efektivní a přemýšlím nad tím, jakým způsobem ten program škáluje. To znamená, že když ten program má, řekněme, 10 uživatelů, tak to jde. Když jich má 1000, tak to trochu pokulhává. Když jich má 1 000 000, tak se to rozsype, protože to prostě nikde nestíhá. A jedna ze zásadních částí mojí práce je právě hledat v programech tyhle chyby, tyhle neefektivnosti. A hold, když se podívám na školství, tak tam spousta těchto problémů je vidět na první dobrou s tím, vlastně s tím základem, kterým se já koukám na svět, tak to podle toho uvidíte. Tak, jaký je ideální žák do tohohle systému? Ideální žák samozřejmě musí se nějak vejít do toho společného postupu, musí zvládnout to, co po něm ta škola chce, nesmí úplně jako vyrušovat třeba. A pak tam jsou ty poslední dva řádky, které právě naráží na tu bezplatnost a k tomu se dostaneme za chvíli. A teďka se prvně podíváme na ten začátek, že má průměrné známky, respektive je rovnoměrně nadaný.
na to se vlastně podíváme teď. A důležitý na tom, co k tomu chci říct, je, že to vlastně už samo o sobě je do nějaký míry v rozporu se školským zákonem, protože když se bavíme o nějakých třeba 25 až 30 dětech ve třídě, záleží na tom, na které škole, že jo? Jsou i školy, které mají těch žáků 15 ve třídě, jsou školy, které mají 32, nebo bývaly doby, kdy se třída dělila při 60 žácích, jestli si dobře pamatuju. Ale to už naštěstí máme pryč. Každopádně, ten společný postup, všichni se v jednu chvíli učí to tež, je v zásadě v rozporu s tím, se školským zákonem sám o sobě, přitom vlastně ho školský zákon umožňuje, respektive nezakazuje ho výslovně. To, že spoustu věcí školský zákon nezakazuje výslovně, takže to školy dělají a tváří se, že je to v pohodě, je hold smutný fakt našeho českého systému. Tak se na to podíváme. Podívejme se prvně na to, co je na tom vlastně rozbitý. A pak se případně budeme bavit o tom, jak to spravit, jak to udělat líp. Tak. Takhle vypadá nějaký rozložení žáků zhruba, kolik ty žáci potřebují času na to, aby si osvojili nějaký konkrétní učivo. Teďka vůbec se nebudu zabývat tím, co to je, řekněme, že to budu říkat třeba krácení slomků v matematice, nebo já nevím, nástup přemyslovců na český trůn, děje by se spousta různýho učiva, prostě se dá nadspat, nebo na ní dostanete časovou dotaci pro začátek 2 hodiny. A teďka máte ve třídě nějaký olympionika, který prostě to umí už dávno, pak máte žáky, kterým to vysvětlíte jednou a od té doby se v té třídě nuděj. Pak máte žáky, kterým to vysvětlíte dvakrát a od té doby se v té třídě nuděj, nebo se to vysvětlíte, oni se to dvakrát zkusí a jsou hotoví. Pak máte prostě haldu žáků, to je ten peloton, řekněme, na který je směřuje ta efektivní výuka, kdy máte prostě ty dvě hodiny svého času vlastně efektivně využijou spolu s váma. Já teďka si nedělám iluze o tom, že tenhle ten graf je nějakým způsobem přesnej, že by odpovídal realitě. Spíš se podívejte do svých zkušeností, třeba jestli si vzpomenete ze školy, jak často se vám stávalo, že jste se v nějakém předmětu těžce nudili a naopak v nějakém předmětu, a nebo jste nějakým předmětu naopak byli ve stavu, že jste se museli ještě doma učit, doma procvičovat, nebo si dokonce zaplatit doučování, což je právě ta poslední kategorie, ten konec té osy, řekněme, kde máte žáky, kterým ani ty 2 hodiny nestačí a potřebují vlastně ještě víc toho, potřebují vlastně ještě víc času na to učení, než vy jim můžete dát. Z pohledu učitele je prostě efektivní podívat se na ty žáky, kteří jsou uprostřed, jo, tady na tenhle balík. Těm žákům, kteří se nudějí, těm třeba dáte něco. S těma se těžko něco dělá, protože vlastně ten další látka, kterou probíráte, navazuje na to, co vy teďka probíráte s těma žákama, kteří jsou v tom pelotonu. Takže tady tahle skupina žáků má docela problém. Oni se prostě nudějí 2 hodiny, pak něco proberete a pak se zase 2 hodiny nudějí. Na druhé straně máte tady tyhle ty žáky, který jedou do učování, tím to naučíte ve škole tak na půl, ale doma jim prostě rodiče zaplatí do učování. No nebo nezaplatí, protože na to nemají, a nebo je to učí sami. A pak skončíme v situaci, kdy se říkají slova jako chemie z lemie, protože prostě spousta lidí na to doučování zrovna chemie prostě nemá ani buňky, ani peníze. A pak máte tady olympionika, který z toho vlastně, pokud na něj jste aspoň trochu hodný, tak z toho může vyjít dobře tím, že mu dáte prostor, aby se to doučil sám, pokud se tam ten olympionik dává. Ale tam, vlastně tady na začátku se dá
tady na začátku, se dá z těch žáků vybrat pár žáků, který vlastně necháte jet si svým tempem, pokud to teda zvládají. Ale není to zase nic, co by se dalo dělat plošně. A rozhodně prostě tady necháte nějaký balík žáků na začátku toho pelotonu, kteří už jsou dost dobrý na to, aby se v půlce hodin nudili. Ale nejsou tak dobrý, aby se to celý učili sami, aby vám utekli. Protože tady ti na začátku ti olympionici, ti na tom jsou tak, že vám prostě během toho roku utečou a na konci, řekněme, když začínáte v 6. třídě, když se budeme bavit o 2. stupni, tak na konci, řekněme, 9. třídy mají znalosti třeťáku na Gimplu. Což bohužel prostě tady u téhle skupiny často říct nejde. Tak, co s tím udělají víceletý gymnázia? To je poměrně krutý. Když se na to podíváme, tak vlastně víceletý gymnázium nám vyžere ten začátek, ale nevyžere všechny. Vyžere toho olympionika, který se bude nudit i na tom gymplu. Vyžere kus lidí, který by se nudili a těm poskytne efektivní výuku, ale pořád nám na základce zůstanou žáci, kteří se budou nudit tak jako tak, protože třeba nezvládli zrovna přijímačky nebo na tom nebyli dobře. A tady máme naopak žáky, který ty rodiče připravili na ty přijímačky tak dobře, že vlastně předběhli ty, kteří by na ten víceletý gymnázium patřili. A pořád se tady bavíme, tohle je vlastně jeden ze zásadních problémů toho, jakým způsobem jsou naše víceletý gymnázia do toho systému začleněný. Ale hlavně se pořád bavíme o tom, že tohle je na jedné ose, že prostě máme tady čas potřebný k osvojení nějakého učiva, který trvá tady 10 minut, tamhle 8 hodin. A já než poskočím dál, tak se podívám tamhle do chatu. Jasně, mluvím o hromadní neboli frontální výuce. Prosím vás, drtivá většina českých škol pořád jede hromadnou frontální výuku. Respektive výuku, která pořád závisí na tom, že ty žáci společně postupují učivem. Jsou samozřejmě školy, je spousta případů, kdy ty školy už to dělají líp, kdy se bere ohled na tu individualitu. Ale je to strašně náročné na ty učitele. A ano, prostě, ano, konstruktivistická metoda Heinýho je jedna z možností, který v matice jsou podle mě dobrý. Je spousta různých netradičních metod, ale hold to znamená úplnou změnu přístupu. A to tady hold není úplně. To tady než, to ještě není, není něco, k čemu bychom se dost, co by bylo nějak rozumně, nějaký rozumný míře dostupný. Tak. Ve skutečnosti totiž se ještě to, k čemu se potřebuji dostat, je společný postup učivem na rozměru víc předmětů. V tuhle chvíli máme spoustu žáků a myslím si, že to tak bude pokračovat i dál, protože se v historii nepodařilo najít období, byť jako k tomu byly snahy, aby žáci uměli všechno zhruba stejně. Prostě máme tady žáky, který jsou nějakým způsobem dobrý na dějepis. To je ta spodní část, ale jsou úplně mizerný na matiku. A teďka tím, že jsou na něco dobrý, vůbec nemyslím to, že by na to měli primárně talent nebo vlohy nebo neměli buňky, ale je to nějaký celkový nastavení. Cílem tohohle vlastně označení je poskládat dohromady žáky, kteří na to mají nějakým způsobem možnosti. Prostě pokud ten žák sice nedává tu výuku, ale doma ho to rodiče doučej, tak prostě logicky, pokud jako na to ty rodiče mají chuť, tak logicky nepatří do téhle kategorie, respektive do téhle kategorie, kde naopak prostě to je matematik, který mu nejde dějepis. Ale
patří do nějaký, kde se to, kam se to prostě posune. Jo, cílem vlastně ani nehodlám spekulovat nad tím, z čeho plynou ty problémy, respektive ty nerovnosti v těch talentech. Prostě teďka beru jako daný, že existuje spousta žáků, který mají ty talenty různorodý a nedokážu úplně přesně říct proč. Prostě nevíme proč, víme jenom, že těch žáků tady nějaký množství existuje. No a teďka na co je vlastně zaměřený náš současný systém? Ten je zaměřený na tyhle žáky. Tady na tyhle žáky, na ty zelený, je zaměřený současný systém. To jsou žáci, kteří se efektivně učí, jak v tom dějepisu, tak v té matematice. A teďka, prosím vás, tohle je dvourozměrný, aby to bylo vidět. Reálně se bavíme o nějakých třeba 6-7 rozměrech, ve kterých jsou ty talenty, ve kterých jsou ty talenty rozmístěný. A tam to prostě nebude takhle, tam to bude úplně, úplně rozházený. Na tohle z toho chci v budoucnu udělat průzkum, ještě na to nebyl často rozjet. Původně jsme to chtěli udělat před koronavirem, ale holt, tohle se líp domlouvá osobně s ředitelem a škol. Prostě potřebuji pozbírat spousty dat o tom, byť anonymizovaných, jakým způsobem žáci, jaký třeba dostávají žáci známky z různých předmětů, protože když se bavíme o školách, které jsou klasické, kde se jede hodnocení těch výsledků, těch jako znalostí, tak se z toho dá docela slušně zjistit, jestli ty znalosti, které ten žák získal, třeba jsou rovnoměrné v těch různých předmětech, nebo prostě jestli ten žák exceluje v jednom a naopak mu to nejde v tom druhém. Zase je to rozházené, nejsou ty data, které z tohohle dostaneme úplně úplně pořádný, úplně, úplně čistý, ale aspoň orientačně by se dalo zjistit, kolik prostě žáků se narve do té zelené bubliny a kolik žáků tam lítá různě okolo. A teďka my bychom byli třeba hrozně rádi, kdybychom si dokázali, jako systémem myslím, bychom byli hrozně rádi, kdybychom si dokázali vybrat tadyhle ty oranžové žáky a dostat je na ty víceletý gymnázia. Jenomže ono těch žáků tolik není. Tohle je vlastně snaha, kterou někteří lidi vyvíjejí, zredukovat počet míst na víceletých gymnáziích a tahat tam opravdu jenom tyhle lidi. Jenomže to, co já třeba tvrdím i na základě různých dalších zkušeností, právě i třeba z práce s mladýma programátorama, že některý jsou v téhle kategorii a některý jsou vyloženě v těch červených bublinách. S tím se těžko něco dělá ve smyslu, že by se tahaly ty děti tu na jednu školu, tu na druhou školu. No a pak tady máme samozřejmě tyhle ty žáky, který nejsou dobrý ani na dějepis, ani na matiku, protože třeba prostě jim to nemyslí takovým způsobem. A budou to ti, kteří se s radostí zaplatím, aby mi udělali díru do zdi, protože tam potřebuji dát větrák. A budu k ním mít úctu, že oni jsou ochotní dělat tuhle špinavou práci, po který já chytím na půl alergický záchvat. Ještě se vrátím k tomu slajdu předtím. Tady tenhle ten graf, respektive tohleto rozložení si tohleto rozložení si reálně neuvědomovali komunisti, respektive bolševik v nějakých 30. 40. letech 20. století. A k tomu se za chvíli dostanu. Ještě tady povím, ano, tady čtu, dimenze bude reálně nižší, jazyky, matematika, fyzika, chemie, ostatní výchovy. Dostanu se k tomu o pár slajdů dál, bude tam konkrétní návrh a já tvrdím, že těch dimenzí je zhruba 6. Přičemž o tom by se pak měli bavit především odborníci na ministerstvu, kteří by takovouhle věc implementovali se širokou veřejností,
Nejlíp na základě právě výzkumů ve stylu, jestli úspěch v matematice souvisí s úspěchem ve fyzice a obráceně, případně jakým způsobem prostě to rozdělit, aby to bylo didakticky použitelné. Tak a teďka se dostanu k tomu, čemu říkám historii jednotné školy. Začneme tím, že v roce 1774, já mám taky poznámku, jo, to už je vyřízený dotaz. V roce 1774 přišla Marie Terezie s tím, že nařídila, aby vznikly školy. Tohle se mylně považuje za základ povinné školní docházky, ale fakticky tam ty děti nemusely chodit. Ten výnos Marie Terezie byl sice ve smyslu, učiníme dostupnost škol, respektive měli by tam žáci chodit, aby byli vzdělaní, ale reálně tam ta povinnost nebyla. Ta povinnost byla zavedená až v roce 1869, ve chvíli, kdy ta školská soustava vznikla, existovala ucelená soustava učitelů, vzdělání učitelů, bylo kam ty děti poslat. A i přesto, kvůli ekonomice, pokud žák od 9 let pracoval, tehdy se smělo v tomhle věku už pracovat, živit částečně rodinu, tak pokud žák pracoval ve svých 9 letech, tak nemusel chodit do školy a mohl chodit pracovat. Takže fakticky byla ta 8. školní docházka povinná 3 roky. A potom prakticky ten žák třeba pokračoval na nějaký řemeslo. V roce 1922 došlo vlastně k zásadní úpravě v rovnoprávnosti, zavedly se smíšené třídy, snad povinně, učitelé a učitelky měli vlastně stejný práva, zrušil se celibát učitelek a podobné věci. No, v roce 1947 vlastně komunisti zašli za Edvardem Benešem, tehdejším československým prezidentem, předložili mu teorii jednotné školy a on s ní souhlasil a od 1. září 1948 se zaváděla devítiletá jednotná škola podle vlastně sovětského vzoru. K tomu je potřeba dodat nějaké historické poznámky. Tohle to píšou Korejs a Hřevejková v časopise z Pedagogika z roku 1956. Je to 8 let potom, co se zavedla, nebo necelých 8 let potom, co se zaváděla jednotná škola. Tohle jsou v zásadě ideologické důvody pro to jednotnou školu zavádět. Tenhle ten článek je dostupný na internetu, doporučuji se vyhledat, když zadáte Korejs Hřebejková, tak to najde snad první tenhle ten článek, právě odkaz do toho časopisu, je to takový hezký, má to asi 8 nebo 10 stránek, a jsou tam i tabulky, jak vypadalo kurikulum před vlastně od toho roku 1869 až do toho roku 1956. A tady je důležitý, že vlastně komunisti, respektive bolševik, prostě komunisti tehdy předpokládali, že ta bohatá společnost, ta buržoazie, odmítá dát žákům všestranné vzdělávání a snaží se, jak tady píšou, že to vzdělávání dostačuje pro dělný lid, vlastně cílem, respektive komunisti byli tehdy přesvědčení, že se snaží vlastně ta jakoby vládnoucí, respektive bohatá vrstva, úmyslně odstříhnout dělníky, respektive dělnický děti od kvalitního vzdělávání a že dává dělnickým dětem jenom to praktické vzdělávání, respektive prostě upírá jim tu teoretickou část to vědění. K tomu se hodí další citace z tého článku, kde vlastně se ukazují ty ideologické důvody v plné palbě. Vlastně celý ten článek ukazuje nějaký rozbor toho,
rozbor toho, jak se kurikulum měnilo, a do toho jsou vmezeřený tyhle ty ideologické hlášky, které vlastně reflektují tehdejší dobu, na jakých principech, na jakých základech se tehdy přistupovalo k tomu školství, na jakých základech se stavila ta školská reforma. A přesto všechno, na konci v závěru, je bod, který vlastně celou tu jednotnou školu popírá, když se na to podíváte pořádně. Protože důsledkem toho zavedení jednotné školy bylo to, že klesl počet hodin pro manuální dovednosti. Tím pádem si dělnická třída, se dělníci zastupovaní komunistama, vlastně velmi kreativně střelili do nohy. Protože vlastním dětem, který by třeba měli, byli výteční dělníci, respektive řemeslníci, tak ty manuální dovednosti ve škole sebrali a poslali je do škol učit se látku, na kterou prostě objektivně dneska spousta dětí dneska nemá. Už vlastně to, co tam bylo na o dva slajdy předtím, což asi si zaslouží ještě vrátit. Důležitý je to, že vlastně už ani za Rakouska, ani za první republiky nebyly ty vlastně osmileté gymnázia, které pak byly vzorem zavedení do osmiletých gymnázií v 90. letech. Tak ani za Rakouska to nebylo takovýmhle způsobem, jako to máme dneska. Prostě v 90. letech se, nebo na začátku 90. let se zaváděly víceletý gymnázia a zaváděly se vlastně tak, že se utrhnul kus žáků ze základek, z druhých stupňů, a z toho se udělaly ty víceletý gymnázia. Jenomže už za Rakouska, už v tom roce 1869, jak se k tomu za chvíli dostanu, se stalo to, že vlastně to vzdělání nebylo všeobecný. Už v tom roce 1869 byly vlastně tři možnosti, jak pokračovat po páté třídě, po čtvrt. Já se teďka nepamatuji, jestli to byla čtvrtá nebo pátá třída, ono se to různě měnilo. Každopádně na tom druhém stupni byly tři možnosti. Jedna z možností bylo gymnázium, který bylo vyloženě klasický, zaměřený na mrtvý jazyky a na to klasické vědění, latina, řečtina, staré texty, humanitní vědy. Pak postupně vznikaly reálky, vlastně to je ještě, no jasně, pak vznikaly reálky, které byly založené vyloženě na tom technickém vzdělávání, se bylo víc na matematiku, na technické kreslení, na nějakou tu strojařinu a podobně. A pak byly měšťanky, respektive obecní školy, které se už lišily akorát vlastně kvalitou toho poskytovaného vzdělávání. Prostě byly školy, které byly jednotřídní od první do osmé třídy, byly školy, které byly no, prakticky od první do osmé třídy, byly jiné školy, které měly každou třídu, každý ročník zvlášť. A ty pak prostě měli víc času na každého toho žáka. Pojďme si připustit, že komunisti s tím udělali jednu věc dobrou, a to, že vlastně vlastně zrušili ty úplně nejhorší školy, kde se nedalo dávat žákům pořádný vzdělání vůbec. Prostě úplně se tehdy zrušily ty jednotřídní školy a žáci se dotáhli do těch větších. Sice tehdy to bylo rozumný. Kdyby to došlo až do dneška, tak už by ty školy nerušila, ale hold, tehdy se to stalo a tehdy to bylo jedno z rozumných řešení. Prostě o tu kvalitu tak nějak dbali. Tak, a co se teda stalo s tím systémem po roce 1990? Pořídili jsme si základní školu délky 9 let, 9leté základní vzdělávání, povinnou školní docházku na 9 let, plus nedávno předškolní mateřskou předškolní docházku jeden rok ve školce.
K tomu se když tak vrátím později, co se tím vlastně flikuje. Pořídili jsme si v roce 2004 nový školský zákon, který obsahuje spoustu zajímavých deklarací a jinak se toho moc nezměnilo. Kromě toho, že si školy musely postavit školní vzdělávací programy a podobně. Ale dobře, změnily se takové věci, jako daleko lepší přístup k podpůrným opatřením a podobně. Ale dobře, to už je. V tom základním systému, v tom přístupu ke vzdělávání obecnému se nezměnilo skoro nic. Akorát v tom zákoně ta deklarace vlastně o tom rovném přístupu k vzdělávání už je pořádně. Přibyly nám nedávno, tyjo, to je asi 10 let, státní maturity. Přibyly nám o něco později ještě jednotný přijímací zkoušky na střední školu. A vlastně nově se bavíme o strategii 2030+, ve který se ministerstvo nějakým způsobem snaží opravit to, v jakém jsme stavu teď a aspoň trochu doběhnout ten vlak, který školskému systému ujíždí. Tak, to, co nám přinesla teda jednotná škola, že to, co se opravdu požadovalo, bylo, že se žáci všichni učí hromadně totéž. To už teďka není úplně tak. Učí se často. Často to je třeba tak, že se učí na různých školách trochu něco jiného. Jak říkal kolega Gargulák v minulý přednášce, nebo ne, to psal někdo do diskuze, pardon. Že vlastně některé školy třeba ve školním vzdělávacím programu vůbec nemají obsah učiva konkrétní, protože to tam není povinně. Ale pořád to ve spoustě případů, zvlášť v těch školách, které prostě okopírovali osnovy do školního vzdělávacího programu, tak to zůstalo na tom, že žáci vlastně musí je to samý. Vede to k tomu, že se klade důraz na slabé stránky žáků. To je problém, který vlastně vede k tomu, že žák, který je nadaný nějakým směrem, místo toho, aby věnoval své nadání ve velké míře do toho konkrétního oboru, ve kterém je nadaný, tak se vlastně zaobírá, věnuje spousty času tomu, aby nepropadnul, respektive aby měl nějaký příčetný známky v předmětech, který mu tolik nejdou. Paradoxně prostě žák, kterýmu nejde matematika a nikdy se jí nebude pořádně věnovat, tak do té matematiky ve škole narve naprosto nepřiměřený množství času. Zatímco to, že bude v budoucnu dělat tlumočníka a umí prostě čtyři jazyky, už třeba na té základce se rozjíždí nějaké znalosti cizích jazyků, tak ty nemůže pořádně rozjíždět, protože jeho prioritou část je to, aby nepropadnul z té matematiky. Protože když propadne z matematiky, tak ztratí rok života. Prostě ta matematika je vlastně takový gatekeeper, vlastně klíčník u té brány k postupu dál. Klademe tím až vlastně nepřiměřený důraz na to, co ty žáci neumí. A cílem toho jednotné školy, byť to možná není tak jednoznačně vidět, nebo respektive to tak nezamýšleli ti původní autoři, je unifikovaný absolvent. Vlastně ten systém se snaží, aby ten absolvent, který vyleze z té deváté třídy základní školy, byl zhruba stejný, bez ohledu na to, ze který základky vyleze. Na to právě navazují i další stupně, protože kdyby byly základky, ze kterých vylezou různě vzdělaní žáci, tak nemůžou střední školy předpokládat, že by ti žáci něco uměli a museli by to vlastně učit od začátku, což teďka vlastně stejně spousta středních škol dělá, že aspoň na začátku zopakují některé učivo, o kterém si myslej, že by
o kterém si aspoň myslí, že by tam mělo být probraný. Ale zase, na jednu stranu tady máme vlastně rámcový vzdělávací program a předpoklady u těch středních škol a celý to vlastně není v souladu. Zrada? Slyšíš mě? Já taky slyším, Dobrý. ale je pravda, že ta kvalita je horší. OK, tak já chvilku počkám. Doufám, že mi tady nikdo nepustil YouTube, nebo něco takového dole. Ale snad ne. Tak už je to lepší. Dobrý. V zásadě máme tady rozpor mezi RVP a tím, co očekávají střední školy. Střední škola si vlastně nemůže úplně dovolit počítat s něčím víc, než co je v RVP jako minimální požadavek. A když s tím počítá, tak vlastně těžko se s tímhle pracuje. A kromě toho právě se nezohledňují ty vzdělávací potřeby jednotlivce. Ještě udělám jednu odbočku. Tohleto. Můžeme ještě chvilku počkat. Někteří Počkáme, lidi počkáme. jsou úplně o zvuk. Počkám tady. Jestli máme teda čas. A, 5 let na technické podpoře pomohlo. Hurá, refresh funguje. Tak, já se Super, tak to dostanu. máme i návod pro ostatní. Tak jo, díky moc, že mi dal. Takže, já se na chvilku vrátím k tomu předchozímu slidu. Jde mi o to, že vlastně to, jakým způsobem je postavený systém, tak to nedává pořádně smysl. Na jednu stranu rámcový vzdělávací program umožňuje obrovskou diverzifikaci. Na druhé straně, ve chvíli, když chcete jít na střední školu, tak musíte splnit nějaké základní požadavky. Potřebujete toho unifikovaného absolventa základní školy, aby se na tom dalo prostě potom stavět dál v těch středních školách. A už vůbec to nezohledňuje ty vzdělávací potřeby jednotlivce. Tak, ještě odbočka k historii. Už v roce 1869, ve chvíli se zaváděla povinná školní docházka v tehdejším Rakousku, do čehož jsme tehdy spadali i my, tak spousta věcí, které teďka známe jako běžný, tak už byla známá i tehdy. Francisova turbína, což prostě základy vodní elektrárny, základy evoluční biologie, i ten dynamit, který není úplně jednoduchý i z pohledu chemického, byl jako známý dřív, než se u nás zaváděla povinná školní docházka, a už tehdy měli zřejmě svoje dobrý důvody. Už tehdy měli svoje dobrý důvody k tomu, aby zaváděli tu docházku, tu školu diverzifikovanou. Aby prostě někteří žáci se zaměřili víc na to řemeslo a jiní žáci víc na ty klasické nebo technické vědomosti. Pokračujeme dál. Věda se rozvíjela šíleným tempem. V roce 1948, kdy se zaváděla jednotná škola a komunisti tvrdili, že všichni žáci mají mít rovnocenné znalosti, což implementovali jako znalosti stejné, tak už rok předtím vlastně byl objeven tranzistorový jev a to byl základ k tomu, aby vznikly dnešní počítače. A rozvíjela vlastně od té doby, už v té době existovala nějaká miniaturizace, nějaká jako jemná technologie, protože objevit tranzistorový jev prostě znamenalo spoustu jemné práce. Už v roce 1935 se řešily kvantové jevy a podobně. A všechny tyhle ty věci byly známé už předtím, než se zaváděla jednotná škola. A ve chvíli, kdy se ta jednotná škola zavedla, tak se rozjela další ještě
ještě šílenější vlna vědeckých objevů. Právě i na základě toho, že počítače dokázali postupně zpracovávat víc a víc dat, takže dneska máme daleko efektivnější vědu, co se týče prostě zpracování těch výstupů třeba. Takže na poli prostě přírodních věd, na poli fyziky, chemie je obrovské množství práce, který právě přibylo od toho roku 48. Ale pořád to znamená, vlastně už tehdy jsme byli ve stavu, kdy se to nedalo stihnout. Vlastně už v tom roce 48 a v tom roce, respektive v tom roce 1956, jak psali, jak oni se jmenují, Korejs a Hřebejková v časopise Pedagogika, už tehdy bylo zjevný, že ten krok k jednotné škole byl úplně mimo. Že to vůbec nesplnilo ten účel, který to mělo mít. A vlastně to nejvíc to ublížilo těm dělníkům, kteří kvůli tomu prostě přišli o spoustu třeba manuálních dovedností. Takže se podíváme na to, jak to rozebrat. Držte si klobouky, jedeme z kopce. Tvrdím, že jednotnou školu je potřeba zrušit. Tím způsobem, že chci zrušit, a teďka pojedou věci, které zní kontroverzně, ale jsou nutné k tomuhle. Chci zrušit povinnou maturitu z češtiny, zrušit povinnou maturitu z jazyků, zrušit povinnou maturitu z jakýhokoliv předmětu. Žák má mít maturitu podle toho oboru, ve kterém je dobrý. Prostě pokud je někdo dobrý na dějepis, dobrý na angličtinu, tak má mít maturitu z dějepisu a z angličtiny a maturitu předloží té vysoké škole, na kterou se hlásí. A to taky znamená, že třeba Maxis bude moct říct, my chceme maturitu z matematiky na nějaký úrovni. A bude se opravdu bavit jenom o té maturitě z matematiky a ten žák se zaměří na tu matematiku a bude ta maturita bude tak kvalitní, tak na tak vysoký úrovni, já se k tomu dostanu, Karle, teda, jestli můžu. Vlastně zrušit, rozebrat maturitu po oborech, to samý přijímací zkoušky. Prostě pokud jsem technický liceum, tak na technickém liceu mě nezajímá do nějaký míry, jak moc umí žák slovní druhy. Nebo mě tam nezajímá, jak moc zná žák Přemyslovce. Naproti tomu, když budu klasický gymnázium, tak mě ty slovní druhy i ti Přemyslovci zajímají. Zajímá mě třeba, jestli žák umí nějaký rozumný jazyky, ale už se nebudu tolik babrat v tom, jestli žák umí ní na tý, i tý, i či tý, jak to je dál. No, tak. A teďka ta nejtěžší věc je zrušit společný postup celé třídy a umožnit volbu oborového zaměření už během základky. Vlastně podívejme se na to, co bylo tehdy od toho roku 1869. Tehdy to vypadalo tak, že si žáci mohli rozejít na tři různý druhy škol. Jenomže to znamenalo, že ty školy nebyly dostupné. Znamenalo to, že gymnázií nebylo dost a chytrý žák by musel dojíždět nebo by se musel ubytovat ve velkém městě, i když byl z vesnice. Tohle je něco, co je potřeba rozebrat. Ano, vidím, že to vyvolá, vidím poznámku, že to vyvolá velký odpor. Ano, vyvolá to velký odpor. A je to něco, co je potřeba rozebrat bohužel ze zhora. Protože ve chvíli, kdy to rozebereme ze spoda, tak na straně těch středních škol nebude žádná rozumná motivace s tím něco dělat. Vlastně to co potřebujeme, aby se uklidilo na druhém stupni základek, je to, aby s tím začaly počítat i střední školy. Samozřejmě to, o čem mluvím, to volba obrového zaměření, je něco,
Něco, co bude technicky relativně náročný. Ta představa, jak to udělat, bude za chvíli. V zásadě jde o to tu třídu rozložit způsobem, že třída bude mít, řekněme, nějaký společný základ, na kterým budou ty žáci všichni, a potom bude mít různý bloky zvlášť. Tady je dobrý dotaz, jak se řeší pozdější změna. Pozdější změna, co když jsem si ve 20 uvědomil, že jsem udělal chybu ve výběru na ZŠ nebo ve výběru maturity. Taková chyba ve výběru může mít mnohé zdroje. Ano, tohle to musí být hodně prostupné. Musí to vypadat, proto to, co chci, je, aby tohle to bylo možné udělat na jedné škole, na jedné jediné základce. To znamená, že ve chvíli, kdy já si vyberu špatně, tak prostě musím mít možnost, blbě řečeno, propadnout částečně, propadnout třeba, vyberu si matematiku a pak zjistím, že mi to fakt nejde. Tak si vyberu, vyber, tak se prostě rozhodnu, že další rok teda nebudu dělat matematiku, ale budu dělat o to víc třeba ten dějepis, který mi jde. A vlastně budu chodit na dějepis, když to je řekněme v 7. třídě, tak budu chodit na dějepis s šestákama a pak budu pokračovat v tom společném základu matematice. Ano. Děti z té doby si ještě obtížně vybírají sami. Ano, já se k tomu za chvilku dostanu. Já si v tuhle chvíli myslím, že to je spíš důsledek toho, jakým způsobem k dětem přistupujeme na prvním stupni, kde ten výběr prostě moc není. Ještě s tím popojedu, prostě, že popojedu kousek dál, ať se nebavíme dopředu. Cílem téhle demontáže jednotné školy je posílení rozvoje individuálních talentů. To znamená, to, co táhne jak ekonomiku, tak prostě vědu a všechno další, jsou ti lidi, kteří dokážou vzít to, co umí, a vytřískat z toho maximum. Cílem vlastně vzdělávání by nemělo být produkovat šedou myš, ale produkovat lidi, kteří jsou relativně výrazní a kteří vědí, co chtějí. Další věc, na kterou hodně lidí požadujou, po čem se volá, je praktická příprava, manuální činnosti, prostě ze školy zmizelo. A to už je prostě těch 70 let pořád stejný, ze školy zmizely praktické věci. Ze školy zmizelo, máme sportovní třídy, kde se dává ale sport navíc. Ze školy úplně zmizely dílny teďka. A lidi volají po zavedení dílen. Lidi volají po zavedení nějakých jako víc praktických předmětů. Ale my to nemáme kam narvat. Protože na druhou stranu lidi volají po víc hodinách matematiky, víc hodinách cizích jazyků, víc cizích jazycích. A teďka se všechny ty oborové, takhle se dohromady všechno, poskládají všechny ty oborové požadavky a najednou máme už první třídě ne 21 hodin, ale třeba 30. Což je teda je nelegální, ale místo těch 21, respektive 30 hodin, bychom to prostě měli rozebrat tak, aby si každý žák vybral, co chce. Taky. Sociální segregace vzniká často z toho, že to je takový oblíbený trik ve vyloučených lokalitách, že vlastně škola se profiluje nějakým směrem, třeba je sportovní, nebo má hudební třídu, nebo něco takového. A v tu chvíli pozbírá ty rodiče, kterým na jejich vlastně dětech aspoň nějak záleží, respektive který mají snahu je docpat někam do nějaké jako speciální třídy. A tím se ukáže, tím vlastně přichází na řadu tím jak vzniká sociální segregace, kdy někteří žáci Vlastně ty žáci z těch sociálně slabého prostředí se prostě dostanou do té spádovky, do obyčejné třídy,
ve který je ale nepřiměřeně mnoho těch sociálně slabých, respektive těch, o které se rodiče tolik nezajímají, zatímco vznikají třídy, kde se o ty děti ty rodiče zajímají. Což je ale reálný problém, protože rodiče se zajímají o své děti napříč oborama a teďka máte vlastně takový víceletý gymnázium v malém jenom na základce. Cílem je taky efektivnější výuka. Prostě představte si, že nemáte na základce na druhém stupni 4 hodiny matematiky týdně, ale 10. Respektive nemáte možná, jestli to dobře počítám, tak víc. Máte třeba dohromady matiky, fyziky a chemie 15 hodin se stejde. A děláte to ve velkým. Prostě stihnete za 6. třídu probrat to, co by se normálně probíralo až do osmičky a pořádně to procvičit. Protože jste tam jenom vy, který to baví. Nebo naopak, máte, když se budu bavit o té dichotomii matematika dějepis, o který vím, že je falešná teda, těm rodičům, kterým na dětech záleží, myslím tím, těm rodičům, který se snaží vytáhnout děti, který se snaží dělat tu sociální segregaci. Vlastně to jakoby nadbíhá tý sociální segregaci, tyhle věci. Na druhou stranu, já vím, že ta dichotomie matematika dějepis je falešná, ale dobře se to na ní ukazuje. Prostě není to dichotomie matematika dějepis, je to spousta různých oborů, které vlastně kolidujou. A na druhé straně prostě můžete se zájemcema probrat Přemyslovce dopodrobna. Znamená to významnou redukci společného základu. Znamená to, že žáci na konci devítky prostě nebudou umět větnej rozbor nutně, ale budou umět to, co je pro ten život důležitý. Trochu takhle funguje britský systém, tam se dělají na konci někdy v tomhle věku 14-15 let se dělá GCSE, což je vlastně zkouška z vybraných předmětů a je tam několik těch předmětů povinných. Jedna z těch věcí jsou tam právě úplně základní počty, úplně základní angličtina, protože to je v Anglii, že? Teda v Británii. Je to britský systém, tak je tam angličtina, ne čeština. A ještě nějaký obecný povědomí, jestli se dobře pamatuju. A tyhle všechny věci, vlastně ten úplný minimální základ, až by měl patřit do toho společného základu, a ten zbytek patří do toho individuálního rozvoje. Já tomu říkám združená základní škola. Tak. Cílem vlastně na prvním stupni by mělo být, aby si žáci postupně osahali sami sebe. To, jak píše 82 hodin a 36 hodin, to vychází z RVP, kde vlastně tyhle ty čísla jsou posčítaný přes těch pět let. To znamená, dneska máme průměrně něco jako 23 hodin týdně na základce, na prvním stupni. Je to něco, myslím, že se to dá naplnit tím, že ten současný počet je 21, 22, 24, 25, 26 v nějakých klasických případech. Tady to dělím vlastně na dvě části. Když si to představím, tak třeba v první třídě by si žáci vybírali jenom jednu hodinu týdně, by měli toho té volitelné oblasti v dalších ročnících potom víc. A cílem téhle věci celé je vyloženě to, aby si žáci osahali, jestli jsou dobrý na tuhle oblast, jestli jim to jde, jestli se jí chtějí věnovat. A pokud ne, tak to zkusej příště jinak. Prostě to, na tom prvním stupni by to nemohlo znamenat to, že se žáci naučí jako výrazně víc, spíš jenom to, že zjistějí, jestli jim tahle ten obor láká, jestli je baví nebo ne.
Samozřejmě tady je velký problém v případě, že se rodiče rozhodnou umíněně dítě zapsat na nějaký konkrétní obor a tlačit ho tam. To je bohužel problém jakýkoliv specializace, a pokud se rozhodneme kvůli takovýmhle problémům odložit specializaci co nejpozději, tak tím jenom rozbíjíme ty talenty, který to fakt potřebují. Prostě to, co ještě padne ve školství probíhá spousta rozhodnutí, je spousta pravidel, které jsou postavené na tom, že vlastně rodiče rozhodují za děti a rozhodují za děti z pohledu systému jako špatně nebo nerozumně, a je potřeba jim zamezit úplně špatným rozhodnutí. A bohužel na tom ostrouhají ty děti, které už by se za sebe dokázali rozhodnout. Jak by to pak vypadalo na druhém stupni? Já mám teďka představu o šesti oborech, respektive šesti oborových skupinách, ale tohle je prostě něco, zase je to hrubý příklad, jo? Podívejte se na to z pohledu vašeho, rozmyslete si, jestli to je rozumný, jestli to není rozumný, jestli vám v tom něco chybí, můžeme se o tom potom pobavit, ale teďka jde spíš o to vůbec tohle to představit, říct, že tady vlastně pořád držíme ten systém, který byl zavedený jednotnou školou, a že je potřeba ho nějak rozložit, a že to, jakým způsobem ho budeme rozkládat, bude muset být asi poměrně radikální, protože už na začátku, už ve chvíli, kdy se ta jednotná škola zaváděla, tak to bylo rozložené poměrně výrazně, a teďka to bohužel bude asi potřeba rozložit ještě víc. Tady na druhém stupni už vyloženě požaduju jakoby minimalistický společný základ, a myslím si, že ještě jako těch 10 hodin je docela krotký návrh, dokážu si představit i míň. A ten zbytek prostě vybrat, aby si žák vybral třeba dvě volitelné oblasti, takže si dokážu představit, že někdo bude dělat oblasti A a B, společenské vědy a cizí jazyky, někdo jiný bude dělat techniku a přírodní vědy, ale budou tady prostě lidi, který třeba si dokážu představit, že tady bude nějaký někdo, kdo si vezme cizí jazyky a techniku a bude potom dělat třeba v budoucnu programovat překladače. A tady vidím, jasně, tady vidím námitku, vypadá to jako zašlapání matematiky. To úplně netvrdím, do těch přírodních věd je matematika nutná. A reálně by prostě matematika musela být součástí jak techniky, tak přírodních věd. Ne nutně cizích jazyků, ne nutně společenských věd, ale medicína by vyloženě potom stavěla na těch vědomostech z přírodních věd samozřejmě, plus třeba z cizích jazyků. Jo, to je třeba dobrá kombinace. Tady k tomu k té poznámce, že to vypadá jako zašlapání matematiky, která je nezbytná i v medicíně. Prostě ten, kdo bude studovat medicínu, si zřejmě vybere prostě přírodní vědy a něco k tomu dost možná právě cizí jazyky nebo techniku, ale bude pak pokračovat prostě tím medicínským směrem a bude stavět na těch přírodních vědách právě, který můžou taky obsahovat, může se to, řekněme, na tom gymnáziu nebo tohle je pořád ještě základka. Když popojdeme potom o stupeň dál, kde už to nemá napsaný, tak může vyloženě existovat zdravotnická příprava, která bude potom použitelná i pro doktory. Já si dokážu představit i případ, kdy prostě někdo je rozhodnutý na konci devítky jít na doktořinu, půjde na zdráv, a vlastně zdrávka, nebo respektive nějaký školy tohoto typu, budou vyloženě připravovat třeba i doktory. Tím, že si povybírají ty žáky, který jsou na to dobrý, a vlastně už se to na té střední škole už to dává, řekněme, smysl oddělovat. Tak, ano, dotaz, jestli se už na druhém stupni rozhoduje, kdo může studovat medicínu. Ne, takhle to není. Je to tak, že si žák rozhoduje, že si tohle má žák, respektive s rodičema, vybrat sám a má mít možnost mezi tím přestupovat. Obecně jedním ze základních cílů v téhle oblasti, to, co popojdu dál, protože tam to je napsané, ty navazující úpravy.
potřebujeme daleko větší propustnost. Prostě žáci potřebují o sobě zjistit, jak jsou na tom. A rozhodně si nemůžeme dovolit to, že by se žáci zamkli do nějakého oboru. To je ta věta umožní částečného propadnutí. Prostě není dneska ve chvíli, kdy uděláte chybu, tak ztrácíte rok. V horším případě 4 třeba. Je potřeba, aby když uděláte chybu, tak abyste ztratili rok jenom v tom oboru, který děláte. A jinak jste, abyste prostě měli možnosti možnosti ve chvíli, kdy jste si vybrali špatně, si vybrat ten jiný obor. Problém je v tom teďka, že vy si ani ten obor vybrat nemůžete. Vy si ten, vlastně ta první volba oboru, kterou děláte, je na konci devítky, respektive půlce devátý třídy, si vyberete, na který obor půjdete, ale vybíráte si to na základě té úplně jednotné školy, kterou jste absolvovali těch prvních 9 let. Je to váš první a vlastně na dlouhou dobu poslední výběr. A když tam uděláte chybu, tak vyloženě často ztrácíte prostě rok, dva. V horším případě jste prostě udělali chybu na hodně dlouho. Prostě to, že v 15, v 16 ukončíte prvák a jdete jinam, vám dává nějaký, řekněme, blbej škralub do budoucna, tohle je potřeba. Za první si myslím, že by se tomu mělo dát předcházet právě tím, že budeme žákům dávat tu možnost výběru už od začátku, kdy se prostě naučí, že si můžou vybrat a musí se nacítit vlastně na sebe. To je blbá věta. Prostě musí naučit se poznat, co je pro ně samotný nějak dobrý. Musí se prostě naučit poznat, co je pro ně dobrý, aby se potom na základě sebe sama mohli rozhodovat. To je třeba z mýho pohledu hodně důležitá součást vzdělávání, vlastně dokázat vůbec poznat, co od toho vzdělávání chci. Protože do té doby to je vzdělávání vnucené ze strany státu a rodičů. A k tomu potom taky přichází poznámka k motivaci, že vlastně ta motivace by měla vycházet samozřejmě zevnitř. Ano, tady vidím poznámku. Důležité je, aby ten systém posílil potenciál dětí, aby dítě vědělo už tak. A důležité je, aby děti věděly, jaké mají ty navazující obory, specializace, zaměstnání, nároky, a aby dítě vědělo už odmala, co se specializovat a že třeba i tu matiku může potřebovat. Ano, a pokud tomu dítěti ta matika jako fakt nejde, tak aby si rozmyslelo, jestli je dobrý nápad chodit na toho doktora. A nebo aby se fakt zakouslo a do té matiky šlo. Já jenom pozorním, omlouvám se, přeruším, zbývá 20 minut do konce přednášky, tak jenom by nevěděli. No, to budu muset zrychlit, ale to dáme. Ale už jsme vybrali skoro půlku z toho, co potřebuje ideální žák. A aspoň v rychlosti proletím, čím se to teďka flikuje. Vlastně teďka už se nedá, teďka učivo nelze stihnout ve škole. To je vlastně fakt, o kterém se vědělo už v roce 1950 a postupně do toho přibývá další učivo. Ani teď to nejde stihnout, a to i po nějakých redukcích. Není vlastně možný, aby pro běžný žák stihnul všechno učivo ve škole, včetně pro cvičení. Samozřejmě dneska to často může fungovat tak, že se prostě učivo jenom všechno probere a už se to neprocvičuje a to procvičování vlastně se nechává na rodičích. Což ale právě naráží na ty různé podmínky k domácí přípravě. Stojí vás to peníze, stojí vás to čas rodičů, když máte žáka, který se prostě doma nedokáže soustředit, doma nemáte ty kompenzační pomůcky, ty podpůrné opatření, který žák ve škole normálně používá. Stojí vás to nějaký čas, nějaký peníze jako rodiče a žák si ani nestihne odpočinout vlastně. Navíc se učíte teda úplně patologický věci, že si taháte vlastně práci domů. Vlastně drtivá většina dnešního školství. Zase možná zase spadnul zvuk.
Nespadnul Já zvuk? slyším, já slyším. Dobrý, tady mi vyskočilo, že meeting se znova streamuje. Tak dobrý. Žák vlastně se učí tahat si do školy, tahat si práci domů, což potom vlastně vyvolává i další vlastně patologický věci. Člověk často neumí oddělit práci od svého soukromého života. Vidíme to na Ledaskom, zvlášť na těch lidech, kteří jsou do toho nadšení teda. Ale hlavně to znamená, že čím vlastně žák nesedí do toho školského systému, tím víc to závisí na podpoře rodiny. Ve chvíli, kdy tu podporu máte, tak to jde, to se dokompenzuje. Ve chvíli, kdy tu podporu nemáte, tak z toho lezou ty patologické problémy. Pak máte žáky, který prostě v první, druhé třídě ztratili nič. Několikrát, oni můžou propadnout stejně děti jenom jednou na prvním stupni a na druhém stupni pak taky jednou. Takže potom prostě propadnete první třídě a jedete první, druhou, třetí, pátou jako za sebou, protože už nemůžete propadnout, sice ty pětky máte, ale prostě vezete se, nemáte, už nevíte vlastně, o čem se mluví v té hodině a jediný, co co z toho pak zbývá, je dělat bordel. Tak. Problém je navíc v tom, že domácí úkoly mají hodně sporný postavení, co se týče jejich legality vůbec. Na jedné straně vlastně škola nemá nikde výslovně stanovený právo, že by v rámci výuky, respektive v rámci vzdělávání, mohla nařizovat něco žákům, když nejsou ve škole, respektive nestará se o ně zrovna ta škola. A navíc podle paragrafu 25 školského zákona se to dá popsat jako kombinovaná forma vzdělávání, kombinace, řekněme, nějaký dálkový formy nebo možná kombinace dálkový a prezenční, nebo něco takového. Prostě to, že se žák vlastně vzdělává sám nebo procvičuje sám, je něco, co do toho prezenčního rozsahu, do té denní formy úplně nepatří. A pak samozřejmě to je do značné míry diskriminace právě podle toho sociálního původu. Prostě když máte doma žáka ze znevýhodněného prostředí, který doma nemá ani vlastní stůl, tak je to něco trochu jiného, než když máte ve škole žáka, který na tom je znalostně úplně stejně, ale jeho rodiče si zrovna můžou dovolit zaplatit mu doučování v takové míře, aby to prostě dojelo. Takže tady se vlastně ten rovný přístup dělí, pokulhává. Ten rovný přístup tu není, je to přístup podle toho, jestli máte prachy nebo ne. Sice to není jako přímý placení, ale sorry, jako nemáte prachy, nebude doučování. A nebo musíte řešit, nebo se musíte spolehnout na to, že tady jsou neziskovky, které to doučování třeba dělají nízkoprahový centra a podobně. Ale zase to prostě není pro všechny, není to všude. Stejný problém je fakticky doplňování učiva při nemoci. Když máte dítě, který je furt nemocný, tak to, co zase z pohledu práva ten žák nemá povinnost doma se cokoliv učit, je nemocný. Když to budu blbě přirovnávat k pracovnímu právu, zase nemáte povinnost doma pracovat, když jste nemocný, jste na nemocenský. Ale na druhou stranu učitel nemá prostor žáka doučovat. A spolužáci nemají žádnou povinnost tomu žákovi taky pomoct. Jako ono je to samozřejmě lidsky hezký, že si to žák doplní sám třeba od spolužáku, ale tohle prostě nefunguje. Fakticky podle zákona by ten učitel měl mít povinnost toho žáka jako podpořit a dotáhnout to. A on na to nemá čas. Individuální plán máte, až když máte 2 měsíce absence. Kvůli zdravotním důvodům. A ještě myslím, že tam je napsaný souvisle v tom zákoně. Takže vlastně do té doby by musel ředitel být kreativní a nařídit to nějak jako per analogiam. A to úplně, myslím, že školský povědomí o tom, o zákonné kreativitě, není úplně dobrý a rozhodně to nechcete dělat jako plošně. A to, co je pod čarou, prostě ano, pokud máte žáka, který zároveň trpí rakovinou a zároveň není z podnětního prostředí, tak ty rodiče z toho budou v háji. A i když máte prostě rodiče, který by chtěli a prostě nemají,
nemají na to peníze a nemají na to tu hlavu, tak smůla. No a taky můžete domácí úkoly odmítnout, že jo, a skončí to šikanou od pedagogů, šikanou od spolužáků, skončí to tím, že budete víc zákopu v válku se školou. Prostě, jako ano, je to sice nelegální požadovat je, ale pak si pořídíte nedostatečný procviční do učiva, pak si jako nedostatečně procvičíte učivo a reálně stejně kvůli tomu třeba žák propadne. Zase člověk si sice říká, že jako jo, odmítneme domácí úkoly, aby to teda bylo, aby se škola chovala legálně, jenomže nám to je ve finále k ničemu. Střílíme se tím akorát do vlastní nohy. Tak, tohle se dá spravit celkem rychle. Umožníme kombinovanou formu na základní škole, s tím, že škola musí mít povinnost, aby pořád těm žákům nabízela tu denní, jako základ. A vlastně vytaháme ze školy ty žáky, který chtějí a mají zájem na tom si procvičovat doma. Ano, vidím, pokusné ověřování bylo nedávno vyhlášeno. Já si reálně myslím, že tohle se nemá pokusně ověřovat, tohle se má prostě legalizovat. Byť třeba s povinností, že ta škola bude nějakým způsobem sledovaná víc inspekcí, ale tohle nemá jít formou pokusního ověřování, to je na strašně dlouho, tohle se nemá dělat jako drobné jako uvěřování jiných metod, tohle se má dělat jako legalizace. Ty školy to reálně dělají, ty školy to reálně umějí. Je naprosto normální, že žák, že se ve škole probere látka a doma se to procvičuje. A když se tomu dá právní rámec, tak to ta škola může rovnou napsat do ŠVP, rovnou se může stanovit, že na obou stran, že rovnou se můžou stanovit povinnosti obou stran. Rovnou může být jasný, že prostě škola nesmí žáka přetěžovat nějakým způsobem, že teďka se stává, že máte domácí úkoly na 3 hodiny a sorry, jako. Prostě podle mě je potřeba tohleto legalizovat takovým způsobem, že to bude ŠVP. A v tu chvíli si můžete i vybírat školu podle toho, jestli má ŠVP domácí úkoly a v jakém rozsahu. Tak, my jsme zrušili tohle a ještě proletíme v rychlosti, jak funguje vlastně financování. To je nějaká zrada. Jak funguje financování školy? Protože tohle je taky důležitá věc, která tomu může pomoct, ale k tomu chce si probrat jenom okrajově. Školy se financují ze 4 zdrojů vlastně v zásadě. Z rozpočtu MŠMT, to dostávají všichni na mzdy, potom z rozpočtu zřizovatele a investice navíc hradí přímo zřizovatele. Takže když máte obecní školu, když máte běžnou základku, tak vám tak kus provozu, no, výrazný kus provozu zaplatí zřizovatel, tedy obec, a ty investice, navíc ještě platí zřizovatel investice. To znamená, když potřebujete novou střechu, dostanete novou střechu od zřizovatele zaplacenou. Tady, a pak se pak u církevní nebo soukromé školy naopak platíte školný. Tady tohle je diskriminace. Tohle je faktická diskriminace soukromých škol, kdy soukromé školy vlastně nedostávají ty peníze z rozpočtových určení daní, protože tady tenhle blok B a C z rozpočtu zřizovatele a ty investice, to platí zřizovatel, to znamená obec, a ta na to dostává peníze zase ze státního rozpočtu, zase z daní, z rozpočtových určení daní, a to ta církevní nebo soukromá škola prostě nemá. Takže fakticky prostě, i když máte etablovanou soukromou školu, tak reálně dostáváte jenom ten první blok z rozpočtu MŠMT, ten je pro všechny, a to je z pohledu reálných nákladů třeba půlka až 2/3 podle toho, jak velký máte provozní náklady. Zbytek jde na školní. A k tomu na těch zejména na těch veřejných školách dochází k vytváření jakýchsi placených nadstandardů. Prostě když se jde do divadla, zaplatíte 30 korun na divadlo. Když jsou potřeba pracovní sešity, rodiče zaplatí pracovní sešity. Škola na to jako fakticky nemá. Ale
podle zákona vlastně i podle České školní inspekce třeba ty pracovní sešity musí poskytnout škola. A podle, snad i podle RVP, to si teďka nepamatuju, ale rozhodně podle spousty školských vzdělávacích programů, ty školy si tam normálně napíšou, že s těma žákama chodí do divadla, ale pak na to divadlo chtějí peníze. Samozřejmě je to v rozporu s bezplatným vzděláváním. Co se s tím dá dělat? Na straně zase ze spoda je těžký, protože si pořídíte zase znova nějakou šikanu ze strany školy, pověst kverulanta a úplně se vám nebude dobře s tou školou spolupracovat. Naproti tomu, co je OK, školní v mateřské školce, dokud to není ten poslední předškolní rok, ten je zdarma, stravný, výdelně, poplatek za družinu, prostě škola se dá vychodit, má dát vychodit bezplatně a tady tyhle ty věci dole, ty nejsou povinný a ty se platit v zásadě můžou. Tak, je v tom prostor pro korupci. Ten prostor pro korupci je obrovský. Ve chvíli, kdy platíte školu v přírodě, tak vy jako rodiče platíte školu v přírodě, kterou domlouvají nějaký učitelé, kteří z toho klidně můžou dostat bonus ve smyslu třeba, že oni sami nic neplatějí, nebo i prostě nějaký další provize, třeba, že to je přes kamaráda, s kterýma pak bude, s kterýma ten jako učitel peče. Jedná se o vyloučení nejchudších žáků a někteří učitelé se taky snaží vyloučit ty žáky, kteří jsou chováním problematický. Prostě když máte nějaký dítě hodně aktivní, který dělá hluk, tak se ho jako často snaží ti učitelé jako ukecat ty rodiče, aby to nám neposlali. A fakticky to vypadá tak, že prostě odjede téměř celá třída na školu v přírodě až na dvě děti, který na to prostě nemají, nebo z nějakých důvodů tam nemají jet. Jsou ukecali rodiče, že tam nemají jet a zůstanou ty děti ve škole a učí se třeba s vedlejší třídou. To vyloučení nejchudších žáků se částečně filikuje třeba skrz SRPŠ, ale i to je prostě nesystematický problém. Navíc praktiky SRPŠ, no, o těch radši pomlčíme. Tak, a to, k tomuhle máme ve školství státní monopol. Když si přečtete ministerský papír, který se jmenuje Dlouhodobý záměr rozvoje vzdělávací soustavy, to se normálně dá stáhnout na webu ministerstva, tak je tam napsaný na straně, já se na to teďka podívám na vedlejším počítači, protože to tam mám na konkrétní straně, ono to má 121 stran ten dokument, tak vás odkážu na konkrétní a konkrétně na straně myslím 40, nebo 38, někde tam. Prostě je tam strategie rozvoje základního vzdělávání. Tak ještě kus dolů. Nebo ne? Ne. No někde to tam, já teďka to nedokážu. Nedokážu najít. Někde tam je napsaný to, že nelze zřídit strategie další rozvoj školských zařízení, když byste to hledali, tak je to na straně, myslím, tak to bude někde kolem strany 24 nebo 26. Strana 26 a já to z toho přečtu. V oblasti základního vzdělávání bude do rejstříku škol a školských zařízení zapisováno navýšení kapacit spádových základních škol, další místa poskytovaného vzdělávání, případně spádové základní školy nové, pouze v místech s nedostatečnými kapacitami a navýšení kapacit nespádových základních škol v případě reálného zájmu a zejména ze strany zákonných zástupců dětí s bydlištěm v přiměřené dojezdové době a zároveň budou-li v přiměřené dojezdové době kapacity nespádových základních škol naplněné a ještě navíc pouze v lokalitách, v nichž by zápisem těchto kapacit nedošlo k meziročnímu nárůstu kapacit nespádových škol víc než 1% kapacit škol spádových. A může docházet k postupnému navyšování kapacit tak, aby nebyla ohrožena soustava škol spádových. V zásadě jde o to, že se velmi výrazně eliminuje možnost,
jak zřídit jinou školu, než která je teďka vyloženě spádová. A zase to skončí na tom, že pokud máte prostě prudký zájem rodičů o nějaký alternativy a ty místní školy na to nechtějí slyšet, tak to skončí na tom, že se žáci segregují podle toho, jestli je tam rodiče chtějí dotlačit nebo ne do těch škol. A samozřejmě jsou tam ty ohrožené děti, skončí na té nejhorší možné škole, co v místě je. Tady poznámka, korupce ze strany učitele, který zřizuje lyžák. No, bohužel jsme se setkali i s případem, kdy učitelé vyloženě domluvili lyžák, respektive říká spíš školu v přírodě, na konkrétním místě, na konkrétní chatě, o který se pak ukázalo, že je ta chata, že ta chata patří někomu z jejich kamarádů, a ukecávali rodiče vlastně bez toho, aby se tohle to vědělo, ukecávali je k navýšení ceny asi o 1000 za dítě. Nebylo to úplně hezký. Každopádně z tohohle vyleze škola jako ten otloukánek. Prostě škola nemá prachy. Prosím, o co jde v té poznámce, že někdo, kdo co nedočetl? Já se k tomu za chvíli vrátím. Škola nemá prachy na podpůrné opatření, nemá materiální podmínky pro výuku, protože fakticky, jo, vrátím se k dotazu, děkuju, protože fakticky je ředitel ve střetu zájmu, ředitel na jednu stranu prostě je tlačený zřizovatelem k tomu, aby byl ekonomicky efektivní, na druhé straně zřizovatel má povinnost mu zaplatit ty materiální podmínky. Porušuje se zákoník práce, kolikrát prostě slyšíte od učitelky, že něco koupila z vlastních peněz. Ignorují se legislativní změny, protože na to prostě není čas. Stává se ještě pořád poměrně běžně, že škola vyžaduje třeba potvrzení od lékaře o absenci, což už je 16 let zrušený. Škola jedná direktivně. Často prostě nemají čas, nemají prostor, nemají energii na to jednat s rodičema individuálně, ale přitom nemají vlastně vůči žákům téměř žádný práva, bohužel, ale nedá se to vymáhat. Vlastně veškerá ta pomoc, kterou třeba děláme se školama, vypadá tak, že musíme říct, no, ona na to škola nemá úplně právo, ale nemáte jak to vymoct. A nikdo se nikdy se školou pořádně nesoudil. Nejsou na to žádný precedenty, školský zákon je podivný. A ve chvíli, kdy donutíte školu, aby jednala podle zákona, tak to dopadne spíš mizerně, protože to, co požaduje zákon, ve finále v rámci té školy nejde splnit. Já jenom pověřím, že vypršel čas, ale já bych ráda, kdyby jsme to stihli dojet, pokud tady... Zbývají poslední asi 4 lidi. A ty budou hodně rychlí. Škola, chci, aby škola byla služba pro ty žáky a rodiče. Škola nemá sloužit primárně státu k tomu, aby donutil lidi k nějakému vzdělávání, ale má být služba, která je teda jako povinná, ale má to být služba. Chci, aby zřizovatel, který to zřizuje, nemohl zároveň finančně tlačit na ředitele, aby to dělal co nejlevnější, protože stejně ty prachy dostávají ze zhora. Chci, aby byl volný vznik nových škol a chci umožnit špatným školám zkrachovat. To v tuhle chvíli nejde prakticky. A ve chvíli, kdy bude moct volně vznikat nové školy, tak bude moct klidně třeba zřizovatel, respektive ta obec, která má povinnost zajistit to vzdělávání, tak může ten zřizovatel, ta obec, vyhlásit výběrový řízení a klidně to může dopadnout tak, že spádové školy budou soukromí. Prostě protože nabídnou nejlepší podmínky. Tady jsou prostě dva základní problémy. Musí se vyplatit tu školu provozovat. Teďka je to dost těžký, aby se vůbec vyplatilo provozovat školu finančně. A financování školství musí být přehledný. Prostě teďka naprosto není vidět, co se sype do peněz. Co se sype za peníze do školství a jak. Tak. Už jenom
Poznámka pro ty, kdo potřebuje, kdo by chtěli, aby chtěla úplně zrušit základní vzdělávání, zrušit povinnost školní docházky, tak aspoň to povinné základní vzdělávání nám ukládá úmluva o právech dítěte. A úmluva o právech dítěte ale taky požaduje, že se nesmí moc omezovat svoboda jednotlivců a organizací zřizovat a řídit výchovné instituce. Sice se to musí odpovídat minimálním standardům stanoveným státem, ale nemělo by to znamenat, že prostě stát se bude chovat jako monopolista. Tak, k bezplatnému vzdělávání máme prostě povinnost podle mezinárodního práva. To, že tyhle ty placené věci jsou tak, tyhle ty placené věci, o kterých jsme se předtím bavili, by neměly být přímo součástí výuky, a nebo pokud jsou, tak teda nemají být placený. A pak je tady problém se sponzorováním škol, který si necháme na jindy. Tak tím jsme vyřídili ideálního žáka. Tak, bavili jsme se o zhruba těchto věcech, na těchto věcech to stojí. A konečně poslední slid. Tvrdím, že rovnému přístupu ke vzdělávání teďka prakticky jako nemáme. Pro ty, pro který je opravdu určený, potřebujeme to nějak odblokovat a tady jsou nějaký body, jak na to. A já se vrhnu na dotazy, než pustíme plnou diskuzi. Tady je ještě nedořešený dotaz korupce. Jasně, že dramaticky ujívá těch učitelů, kteří jsou ochotní. Pardon, můžu přerušit, no. Jestli ještě by bylo možné tu otázku vždycky celou přečíst. Určitě. Tak, otázka byla korupce ze strany učitele, který zařizuje lyžák. To je dost odvážné tvrzení, dramaticky ubývá těch učitelů, kteří jsou ochotní někam jet. To má dvě části. První část, na to už bylo vlastně odpovězeno, že vlastně ano, tyhle věci se občas dějou, je to rozhodně nějaký riziko. Staly se i právě takové věci, že nějaký z těch učitelů z toho potom měl opravdu osobní profit a ukecával rodiče, aby vlastně brali dražší variantu, která ale byla výhodná pro něj. A na druhé straně to, že ubývá těch učitelů, kteří jsou ochotní někam jet. No ano, samozřejmě, že ubývá těch učitelů, kteří jsou ochotní někam jet. Když se podíváte právě na to, jakým způsobem je škola jako otloukánek, jakým způsobem ty učitelé nemají ty možnosti, nemají ty podmínky pro výuku, tak já se nedivím, že učitelé nikam nechtějí jet. Tak. Pak je tady druhá poznámka, co problém povinné školní docházky versus povinné základní vzdělávání. No, to je něco, co se dá jako například obejít tím umožněním toho kombinovaného vzdělávání, kdy nakonec některé školy zjistějí, že je vhodný pořídit si kombinovaný vzdělávání stylu budu mít třeba jednu hodinu týdně s těma žákama nebo na jeden den tam ty žáci přijdou a ten zbytek budou doma. Ale v zásadě tohle to už je jenom drobný krok od toho vlastně mít plošně možnost to základní vzdělávání absolvovat i mimo školu úplně. Každopádně podle toho, jaký mám jako vhled do té skupiny, která požaduje zrušit tu povinnou školní docházku jako fyzickou, tak ve spoustě případů to je tak, že ty děti pak ale stejně chodí do nějaké jako komunitní školy a možná by bylo jako rozumnější umožnit těmhle komunitním školám, aby se registrovali, aby tam prostě nebylo tolik papírování. A aby prostě nebyla ta halda schvalování a bordelu kolem toho, aby se fakt jako mohli. A aby to bylo i pro ty rodiče jednodušší, aby se prostě nemuselo zařizovat přezkušování a spousta dalších věcí kolem toho. Tak, vidím tady poznámku. V ideálním stavu bude když nebudou víceletá gymnázia, jestli bude matematická třída přípustná, nebo bude ředitel popotahován. Co přípustná? Naopak bude chtěná. Respektive nebude chtěná matematická třída jako taková, jako oddělená. Ale bude chtěný to, aby si žáci vybrali. Aby prostě třeba jste tam měli
já nevím, 60 žáků v 6. třídě a ti si povybírají a třeba 30 z nich bude dělat nějaký matematický základ a z těch 30 si 15 tomu zvolí jazyky a těch 15 k tomu zvolí, řekněme, umění, když blbě, když jako náhodně vystřelím. Takže v ideálním stavu to je vlastně naopak, bude požadovaná, ne přímo matematická třída jako segregovaná v rámci té školy, ale bude požadovaná ta jako matematická část. Jo, prostor pro ty žáky, aby jeli tu matematiku ve velkým. Což dá ve finále daleko větší prostor ještě na to učení té matematiky, že kromě toho, že budete mít prostě nahuštěnou tu matematiku, respektive ty další přírodovědní předměty, budete mít nahuštěný vlastně v kratším čase, protože tam budou jenom ty žáci, který to zajímá, a tím pádem se z toho vlastně, i když šáhnu na ten slide, ve kterém to ukazuju, o tom společném postupu učitelem, to je myslím slide 10, tady, tak na to smažu, tak budete mít prostě v té matematický, do toho matematického základu, to uříznete někde tady. A tyhle ty žáci potom zjistějí, tyhle ty žáci třeba o sobě zjistí, že tu matematiku chtějí. Nebo to nebude takhle, nebo to bude takhle. Prostě bude záležet na tom, jak to bude potřeba. Prostě velká škola bude moct třeba klidně si pořídit i víc tý matematiky, víc jako těch rychlostí tý matematiky. A pak se to rozdělí jak levej půl. A jde o to, že tohle bude rozdělení jenom na matematiku a na ty přírodovědní předměty. A ve chvíli, kdy přijde na dějepis, tak zase část té třídy prostě se bude učit dějepis ve velkým a část té třídy se bude učit jenom ten základ, jenom ten úplný přehled. A jde o to, že tohle dělení prostě bude řekněme, ne po předmětech, ale po oblastech. Tak, to je k tomu dotazu. Dotaz, jasně, děkuji za připomínku dotazu. Jakým způsobem by tedy bylo možné systematicky podpořit žáky právě ze sociálně slabších rodin? No, tohle je vlastně primárně potřeba spravit ten vlastně ty prahy, které jsou ve školství. Prostě to, co tam vidí, to, co ve školství vidíme, je ten vlastně z toho společného postupu, který je vlastně úplný základ jednotné školy, to, čím to ten bolševik vlastně nejvíc rozebral, je to, že vlastně tyhle sociálně slabší donutili jet tím, nebo respektive ne ty sociálně slabší. Teďka nechci mluvit o tom, nechci dávat souvislost s tím, mezi ty sociálně slabší a ty, kterým to nejde, protože to jsou dvě různé věci. Problém je, když se tohle dá dohromady. Takže sociálně slabší žák, kterému to zároveň nejde, má v našem školství problém. A protože to nemůže vykompenzovat na straně rodiny. A k tomu je potřeba odstraňovat ty prahy ve stylu, že si ten žák prostě bude moct vybrat, že pojede svým tempem. Bude moct hledat, to je jedna věc. Vlastně a druhá věc je ta, to je možná i o systematický edukaci, ale i prostě o té jmenuje, o té atmosféře a o všem, o těch pracovních podmínkách učitelů. Protože vlastně to, co potřebujete, je, když ten žák třeba přestane chodit do školy, protože na to nemá koule, nebo prostě nevidí v tom smysl, tak ho potřebujete znova přijmout. Ve chvíli, kdy přijde a řekne teda tak jo, potřebuje cítit, že jako OK, tak budeme pokračovat dál a nebudeme se na tebe zlobit za to, že jsi nechodil. Vlastně zrušit tu represivní složku toho školství, ať si to dělá ospod. Ale škola prostě represivní složku, pokud má poskytovat zároveň vzdělávání, by v zásadě mít neměla, podle mě. Tady je dobrá otázka, kdo by měl vymezit povinné základy vzdělávacího obsahu? Ano, vím, že se na to odborníci neshodnou. Zejména proto, že odborníci trvají na spoustě věcí, které do toho vzdělávacího základu, do toho základu chcou nacpat. Takže jo, a tady to je dobrá reakce, že by to měla určit škola. Tak, OK, pojďme,
Pojďme mluvit o tom, že ty základy by neměla nutně určit škola jako v tom základním smyslu, ale spíš tohle je vlastně, co ten stát požaduje od těch občanů, aby nutně uměli. Moje představa taková ta úplně základní, je ta, že stát od nás, stát vlastně od nás z nějakého důvodu tu povinnou školní docházku chce, protože potřebuje, aby jsme v nějak fungovali. Takže moje představa je taková, že ten úplný povinný základ je, aby žák si uměl přečíst, když to blbě řeknu, jo, berte to jako přehnaný, aby si žák uměl přečíst obsílku, napsat odpověď a podat daňový přiznání. Tak a ten zbytek vlastně je o tom, že stát vlastně poskytuje tu, nebo dělá tu sociální práci tím, že vybere daně a pak zaplatí plošně všem školám za každého žáka stejně. Zhruba. A potom to, co od toho ta rodina chce, už by měla vlastně domlouvat s tou školou, respektive škola by měla deklarovat, co učí, a rodiče by se měli rozumně vybrat. Takže takhle. A ano, tady poznámka. Ovšem v časech epidemie by se systém mísení tříd po oblastech zhroutil ještě důkladněji. No, to se musí zkombinovat s tou možností kombinovaného vzdělávání. Protože v tu chvíli to bude třeba tak, že ty žáci, kteří potřebují tu podporu a potřebují tu denní docházku, tak by jich najednou nebylo 30 v té třídě, ale jenom 10. Nebo třeba jenom 5 v těch, řekněme, oblastech, kde to rodiče dokážou spíš vykompenzovat ty nedostatky od školství. Takže najednou v těch časech epidemie zredukujete ty děti v té škole, kterých by tam třeba normálně bylo 30, prostě domluvíte se s rodičema, že oni jsou na tom kombinovaném, tak v rámci toho kombinovaného se to trochu přitlačí na tu stranu té distance. Oni už jsou na to nějakým způsobem zvyklí, tak to trochu přitáhnou a najednou budete mít prostě prostor na ty žáky, který to potřebujou. A zase prostě teďka se jede ode zdi ke zdi. Zrovna ta situace při té epidemii funguje stylem, buď jsou v té škole žáci všichni, anebo tam není nikdo. Ale že by se to udělalo tak, že v té škole jsou ty žáci, kteří to skutečně potřebují, a ty žáci, kteří můžou být na té distanci, tak budou na distanci, tak ono by to mohlo fungovat, jenomže to bychom museli mít prvně přirozeně vymyšlený, jakým způsobem to bude fungovat. A hlavně, u koho to bude fungovat. Jenomže teďka to nevíme. A ani to jako nemáme pořádně šanci zjistit. Zatímco, kdybychom prostě měli legální, normálně kombinovanou výuku a byli by žáci, kteří by jeli tu kombinovanou výuku od začátku, tak by byli prostě zvyklí a bylo by to daleko pružnější, podle mě. Tady. Můj názor je, že kdyby to bylo postaveno opravdu tak, že škola je služba rodiči a takový žákovi, kterou si rodič a žák může svobodně zvolit, byl by větší důraz na klienta, rodiče, žáka a tím pádem by školy celkově museli obměnit své vzdělávací metody, včetně těch represí. Jo, v tomhle směru plně souhlasím. Podle mě vlastně stát v tomhle směru, když se bavíme o tom, zase když jde o to, jakým způsobem stát neumožňuje vznik nových škol. Jako je tam nějaká, jo, na tom slajdu, já si ho tu najdu, až pak tam rovnou překliknu 34. 34. Vlastně stát nám tady velmi omezuje výběr. Když se podívám na to, že v tom dlouhodobém záměru, že je napsaný, že nesmí ten, že ta kapacita nesmí stoupnout o víc než 1%, tak to znamená, že pokud prostě 30% žáků, 30% rodičů v těch školách chcou odejít za něčím lepším, tak to budeme zavádět 30 let. Zhruba. Jo, tak na těch nízkých procentech je si tuhle ty odhady můžu dovolit.
Tady, zrušení povinné spádovosti podle ulic. Já si myslím, že povinná spádovost podle ulic takhle. Ta spádovost je povinná z jedné strany jenom. Ta je povinná ze strany školy. Ta škola musí přijmout všechny žáky nebo jim zajistit jiný, respektive obec pak řeší, kam je umístit, když se tam nevlezou. Ale v zásadě ta obec, ta povinná spádovost, podle mě tohle je ta věc, kterou by měl dělat obec. Říct obec výběrovým řízením. Prostě říct, máme tady, chceme vlastně pokrýt území nějakýma spádovýma školama, který by měli povinnost vzít žáky z toho území. My jim za to zaplatíme třeba nějaký jako příspěvek, to by klidně mohlo zůstat z toho rozpočtového určení daní těm obcím. A ty by prostě regulárně transparentním způsobem udělali výběrko na to, že ty školy budou zajišťovat základní vzdělávání pro tyhle žáky, kteří si nechtějí jako vybrat konkrétní školu podle svého typu. Tak. A vlastně na tomhle by stála spádovost. Ona ta spádovost není primárně povinnost pro rodiče, ale je povinnost pro školu. To, že to fakticky vede k povinnosti pro rodiče, protože vlastně jinou možnost na výběr ani nemají, je právě o tom, že nelze zřídit novou školu, když je volná kapacita. Tak jo, tady jede mezi tím diskuze. Já se vrátím k tomu. Jakože má mít rodič možnost volby, zda chce svému dítěti dopřát vzdělání nebo radši ne. No, o tom nikde nic neříkám. Naopak, mezinárodní právo nám ukládá, aby děti dostali vzdělání. Aby ho dostali bezplatně, aby ho dostali povinně. To je mezinárodní právo, to je úmluva o právech dítěte, kterou podepsali snad všechny státy světa až na dva. Myslím, že jeden z nich je USA a druhý je nějaký stát snad africký, ve kterém už 40 let nemají vládu nebo něco takového. Já se na to pak podívám. Tohle je urban legend. Tohle je urban legend. Každopádně vypovědět úmluvu o právech dítěte je něco naprosto nemyslitelného. To nikde neprotlačíte. Takže rodič má mít možnost volby, ne jestli chce dopřát vzdělání nebo ne, ale má mít možnost volby, jak má vypadat to vzdělání, a stát má určit ty minimální požadavky. Teďka stát určuje kompletní požadavky prakticky. Má určit minimální požadavky. Ano, tady kapacity navyšovat dle opravdového zájmu žáku a podle toho ty školy i financovat. Ano, přesně to říkám. Tím se ty špatné a dobré školy vytřídí samovolně. Ano, nebudu vybírat špatné a dobré školy já. Nebude to vybírat nikdo jiný, než ti rodiče hlasováním nohama. To je to, co říkám úplně na konci snad. Umožnit hlasování nohama. Já prostě nechci, aby za nás rozhodoval stát o tom, nebo respektive obec, kterou školu zřídí a kterou školu nezřídí. Já chci, aby ty rodiče mohli udělat krok a říct, hele, tak je tady výběr, vybereme si školu, která se nám líbí. Tak, ano, tady. Ano, budu si vybírat školy podle výsledků, podle metody, podle filozofie, podle referencí, podle doporučení odborníků, stejně jako si vybírá kvalitní jídlo. Ano, a většina lidí preferuje tradiční jídlo. A to neznamená, že bychom prostě měli. My nevíme, kolik rodičů fakticky preferuje to tradiční vzdělávání, a respektive to ten úplně tradiční přístup. To naprosto nemáme šanci zjistit, protože máme tady, třeba řekněme, já bydlím na Kladně, tady máme x škol, které jsou úplně standardní, ale přetlak na těch několik soukromých škol, který umožňují to alternativní vzdělávání, plus na ty asi dvě státní, který jedou formálně Montessori. Jak moc, jak, co to reálně znamená, to si netroufám odhadovat. Tak ten přetlak na tyhle ty školy je něco jako dvojnásobný až trojnásobný. Ale ty školy to prostě nemůžou navýšit jen tak jednoduše. Oni na to ani nemají peníze, ani na to nemají, ani to nemůžou, musí si nechat schválit. Tak, ano.
Tady je dobrá poznámka o Finsku. Párovost je povinná, ale maximálně se snaží podpořit školy, aby byly všechny stejně dobré. A vlastně i stejné. Tohle je právě to, o čem pokud se bavíme o tom, že ty školy mají být stejné, tak ano, vlastně to říkám nakonec i já. Když se podíváme na to, že chci školu sdruženou, jo, to je ta poznámka, já vlastně se úplně netvářím na to, že by měly se školy jako takový specializovat. Podle mě, pokud se žák rozhodne, že bude dělat matematiku a pak zjistí po roce, že mu to nejde, tak má zůstat v té samé škole. Drtivou většinu věcí si nechá. Jediný, co přehodí, bude to zaměření. A může si vybrat, jestli prostě dojede v extrémním tempu ten dějepis, nebo to prostě změní už v září, že jo. Prostě už v září zjistí, že to tempu matematiky nedává. Přejde třeba na tu humanitně zaměřenou část. A bude to záda, bude s těma stejnýma lidma v té škole, bude chodit do stejného prostředí. A ve finále, ano, to, o co mi nakonec jde, je, aby ta nabídka těch vlastně těch základních škol byla v nějaký míře rozumně přípustná pro všechny, nebo pro co nejvíc lidí, ale neznamená to, že se všichni budou učit to samý. To je vlastně jedno ze základních věcí, kterou k tomu potřebuji říct. Tyjo, my přetahujeme. Přetahujeme, no. Zatím je čas, pokud ty máš čas a pokud mají účastníci ještě, stále zájem, tak můžeme. Já ještě mám čas a klidně asi, pokud by někdo chtěl vyloženě kecat, tak může i vytáhnout, tak k nám klidně i může něco říct. Takže můžu povolit mikrofony, jo? Já myslím, že jsme dovyřešili písemný jo, požadavky. Tak já to spustím jenom chviličku. Jinak se zatím podívám k tomu. Tak mikrofony jsou povoleny, já zase skopíruju zprávu, jak pokud chce někdo mluvit, tak jak si to jo, se musí řídit. Vypnout zvuk úplně a potom si znova říct o zapnutí zvuku a ono to nabídne, že si můžeš pustit mikrofon. Bacha, to puštění mikrofonu trvá asi půl minuty, protože echo test. Skopíruju, jak se to dělá. A že nelze finský model aplikovat, protože máme málo Finů. No, OK. To je taky, řekněme, na to se těžko reaguje. Já si reálně myslím, že těch, že jako pokud jde o to, že chceme, aby škola byla kvalitní, tak potřebujeme, aby No buď potřebujeme hodně silně direktivní řízení a hodně silnou kontrolu, a nebo potřebujeme to, aby z toho rodiče mohli utíkat, aby mohli rodiče ze špatné školy utíkat do dobrých. To jsou prostě dva různý přístupy. Samozřejmě můžeme si říct, že zrušíme jaksi autonomii škol do značné míry. A máme jednu z největších autonomií škol v Evropě, mimochodem. Že ty školy můžou jako fakt hodně. Ale je to prostě na výběr. Obávám se, že to případné zrušení autonomie škol taky bude mít nějaké jako docela drsné důsledky v tom kontextu, že si začnou stěžovat zase ty soukromé školy a ty inovativní právě. Já bych využila toho, že jsou povoleny mikrofony, takže taky nemusím psát do chatu, ale mám poznámku k tomu, jak věřím, že by to mohlo fungovat celkově i s tím výběrem předmětů. Ty jsi zmínila Montessori školy a tam právě hodně funguje volnost ve výběru učiva, který se žák chce učit. Je tam nějaká, to samozřejmě udává
RVPčko je nějaký počet hodin, který musí být v rozvrhu absolvovaný nějakým předmětem a podobně. Nicméně v rámci toho, co je v možnostech si dítě vybírat, co chce dělat, kdy to chce dělat, s kým to chce dělat a jak dlouho to chce dělat. Takže ve výsledku, když někdo má třeba matiku v malíku a nepotřebuje na ní trávit čas, může jít na něco jiného, na čem potřebuje, nebo chce trávit víc času. A tímhle, jak jsi mluvila o tom rozdělení oborů, tak tímhle už si to dítě vlastně vybírá samo ten obor, kterým se chce zabývat. Musí absolvovat nějaký povinný minimum, který teda je za mě dost obsáhlý stále, ale musí teda něco absolvovat a další věci si vybírá. A co za mě v tomhle dost pomáhá, je právě to dítě, když si to vybírá samo, tak a dělá činnosti samo nebo s někým, tak se za to cítí víc odpovědný. A dělá to se zájmem. A k tomu si myslím, že je důležitý umožnit těm dětem činnosti věci, a aby mohli na tom pracovat sami bez toho učitele. Jo? Takže umožnit jim nabídku vlastně v podstatě. Jo, já souhlasím s tím, že jsou školy, které to teďka vlastně už umějí udělat. Já mám taky prostě tady v okolí v Merku několik škol a teďka mi půjde dítě do první třídy, takže budu hledat. Já třeba z mýho pohledu hledám takovou školu, která by právě umožnila to, aby si děti vybírali, co se potřebují zrovna učit nebo co jim zrovna půjde. A věřím tomu, že prostě tohle bude efektivnější. Ale problém je právě v tom, že to potom zkrachuje na těch přijímačkách na střední. Ty prostě požadujou, ty do toho dávají vnější motivaci úplně divným směrem, že i když prostě člověk chce jít, a teď budu nekorektní na obě strany, prostě když člověk chce jít dělat literárního teoretika, tak tomu bude potřebovat umět zlomky, což jako muž se může hodit, ale prostě krátit zlomky z algebry fakt potřebovat nebude. A naproti tomu, když člověk bude dělat z programátora, tak nepotřebuje znát rozbor věty. Ale obě ty věci fakticky v těch přijímačkách nebo potom i v maturitě třeba budou. To je pravda, souhlasím. Tak, tamhle je poznámka, že ve vedlejší třídě se učí podle jiných učebnic. To by bylo, ano, jasně, samozřejmě tohle to znamená, že to škola musí udělat interně tak, aby to nebylo tak, že se ve vedlejší třídě učí podle jiných učebnic, ale aby fakticky prostě třeba nebyla vedlejší třída ve stylu, že ta třída spolu tráví 99% času, ale aby to opravdu bylo to dělení podle oboru, takže třeba se ta třída sejde jenom na ten svůj společný základ. Já tomu říkám, že se blbě, že se sejde třeba na tělocvik, ale to taky vlastně není pravda, protože prostě ta třída se celá dohromady sejde málo kdy. Protože u každých z těch věcí bude asi někdo, kdo to pojede velkým. Prostě budete tam mít lidi, kteří pojedou tu manuální přípravu a k tomu třeba pojedou sport a prostě budou mít 4 hodiny týdně dílen. Budou mít 6 hodin týdne tělocviku. Pokud chcou, ať to mají. A oni na tom budou mít prostě, oni na tom udělají spoustu práce a bude je to bavit a potom budou daleko užitečnější, budou daleko jako šikovnější třeba, připravený na to studium, na to třeba na tu, to učení, anebo v případě toho sportu budou mít daleko víc zkušeností, budou moct jít dělat tamhle trenéra, nebo kdo ví co dalšího. Prostě máme tady spoustu povolání, které potřebují. Já se v tom moc nevyznám, prostě nemám kompletní přehled o tom, co se všechno dá dělat, prostě je toho přehršel. Tak. Vidím, že dotazy se vyčerpaly. Ještě tady je poznámka, ano. Volba matematiky dítětem OK, volba rodiči i malér. Jo, malér, ano. To je to, proč do značné míry
chci, aby se děti naučili si tyhle věci rozhodovat nebo vidět, prostě to zkoušet, mít tu možnost už od první třídy vidět to, že se to dá rozebírat. A třeba to, co prostě navrhuju v té hrubé představě pro první stupeň na slidu 21, to třeba je podle mě hrozně krotký. Jo, já třeba hledám pro svoje děti školu, ve který se ten společný základ prakticky nebude, protože věřím tomu, že se ten společný základ stejně budou chtít naučit. Ale zase to je to moje a z pohledu systému to tak být úplně nemůže třeba, protože systém prostě asi má požadovat tyhle věci. Ano, stojím mimo rezort školství, neučím. Teďka vlastně tlačím, budu tlačit děti do toho, do školství. Já mám osobně za sebou prostě, ať to ještě jako z druhé strany, já mám zase za sebe zkušenost žáka, který vlastně měl dost, který stál na té pozici toho olympionika. A prostě škola měla dobrý důvody mě nechat dělat si, co chcou. A tohle se prostě obhájí ve škole dneska jenom jako někdo a já chci, aby tuhle možnost mě daleko víc žáků. Jasně, možnost ovlivňovat školy prostřednictvím školské rady. Teda záleží, jo. Taky jsme potkali za praxi v tom pomáhání různým rodičům, jsme potkali případy, kdy ta školská rada jako ze strany, tam jsou třetina rodiče, třetina zřizovatel a třetina škola. A když vlastně škola a zřizovatel jdou spolu, tak ty rodiče nemůžou nic. Já v tuhle chvíli uvažuji, jestli prostě hledat nějakou konkrétní rodičovskou asociaci nebo prostě zakládat nějaký spolek, který by tlačil vyloženě tyhle změny. To se ještě uvidí, v jakém to bude stavu. Ano, jak dlouho člověk vydrží poslouchat, to nejde, my to děláme jinak a rodiče by to tak nechtěli. No, a to je přesně o tom, že v té jedné škole se vám vlastně nuceně poskládá halda rodičů, který ani úplně nemají zájem o to tam být spolu. Ve spoustě případů. Prostě když máte tu omezenou nabídku, tak máte smůlu. Vypadá to, že mi sem přijde delegace, která požaduje, že má mít na oběd. Tak můžeme dát třeba, jestli tady bude poslední otázka a tím to ukončit. Tak, rodiče nevolí kvalitu, ale známou věc. To právě není úplně pravda. Někteří rodiče volí známou věc a někteří rodiče volí to, co je podle nich kvalitní. A ve chvíli, když si tu kvalitu nemůžou zvolit, tak zvolí známou věc a budou se v tom snažit přežít. Otázka je, jaký je tenhle ten poměr, co tady vidím nakladně prostě v tom převisu, kdy mi prostě ty soukromé školy fakticky řekly, že mají trojnásobný převis žáků oproti tomu, kolik se k ním reálně vejde. A že třeba jedna konkrétní škola letos nevezme prakticky nikoho, protože tam prostě nikdo nevejde, teda kromě těch dětí, kteří už to jsou mají prakticky jistý, zase protože oni preferují třeba sourozence těch žáků, co už tam jsou, tak prostě já třeba můžu chtít volit kvalitu, ale nakonec tu známou věc stejně budu muset zvolit. A kdo ví, jakým způsobem se já ve škole potom obhájím, co chcou. Tak děkuji za link. Tak. Ano, když táta parťák bude proti domácím úkolům, velký odpor měl právě od ostatních rodičů, kteří domácí úkoly považují za nutnou součást. No a to je o tom. Zase, vy si ani nemůžete teďka legálně napsat jako škola. Když jste škola a máte domácí úkoly, tak si to nemůžete legálně napsat do školního vzdělávacího programu.
protože nemáte, jak to od těch rodičů, od těch žáků vymáhat. Takže to, co by tam mělo být, prostě možnost to udělat, aby ta škola transparentně říkala, co dělá. Prostě dneska ten zákon neodpovídá tomu, co se v těch školách reálně děje. Já neříkám, že to jako, že, když řeknu, že to je nezákonný, tak je to jako, tak je to blbý, jo, protože ono to vlastně ve spoustě případů je správně, že se to tak děje. Ale prostě neodpovídá to zákonu a ta škola si nemůže úplně dovolit jít proti zákonu. Ano, rodiče ani učitelé, ani ředitelé neví, jak to dělat jinak, nic moc jiného nezažili. No jo, no. A zase, ty školy jsou prostě nucený zákonem nějakým způsobem v tom školním, v tom všechno to lhát, zejména o těch úkolech třeba. Jsou nucený ty žáky, prostě zase externí motivace, externí tlak je právě ty přijímačky a ty právě ty přijímačky, ty maturity, které vlastně do značné míry určují, co se na těch základkách až v středních školách bude učit. Dává rodičům velkou roli selekci kvalitní školy. Já si myslím naopak, že je potřeba to právě postavit tím stylem, aby ta škola musela umožňovat víc možností na tom druhém stupni. Aby, když tady máme tu sdruženou základní školu, tak si to prostě ten žák zvolí na té škole. Jako dobře, může se stát, že se nějaká škola potom vyprofiluje, že za mají mizernější matematiku i v tým, jako i v tom dlouhém, i vlastně v tom, v té intenzivní verzi, že ta matematika je blbá. Nebo že se mizerně učí dějepis, nebo že mají prostě debila tělocvikáře, pardon. Všechny tyhle ty věci se můžou stát. A zase, to už pak je, jako my nemůžeme změnit rodiče jako takový. My potřebujeme udělat ten systém akorát prostupnější, prostě, aby si ty rodiče mohli zvolit, aby ti rodiče, kteří si chtějí zvolit, aby si zvolit mohli, a aby měli co nejmenší motivaci se odsegregovat. Aby prostě měli co největší šance, že si vyberou na té místní škole. A že si vyberou třeba na té spádovce. Protože to znamená, že s nima na tu spádovku bude chodit další spousta dětí, který nemají takhle podnětný prostředí. A zase spousta rodičů si vybírá podle těch možností toho učiva. Takže to taky vypadá tak, že když ta škola vlastně nabídne dostatečnou paletu těch výběrů, tak vlastně to potom si můžou ty rodiče vybrat opravdu na té místní škole a nebudou mít nějaký extra velký tlak chodit jinam. Tak. A tím jsme asi opravdu vyčerpaní. Já ještě vidím, že dopisujou, ale už vzhledem k tomu, že už hodně přetahujem. Tak bych to Já vám děkuju. Děkuji, že jste byli ochotní mě poslouchat. Já jsem se celou dobu bála, že to bude krátký a nakonec se ukázalo, že prostě to téma je natolik obsáhlý, že to bude spíš dlouhý. Každopádně, kdybyste se mě chtěli jakkoliv kontaktovat, na spodu každého slajdu je můj mail, na stránkách konference u programu jsou další kontakty. Můžete mi klidně napsat. Budu počítat s tím. S radostí s vámi budu diskutovat dál. Případně, kdybyste mi chtěli pomoct, kdyby se vám to líbilo, tenhle systém, respektive tenhle směr, a věděli jste o někomu, kdo to tlačí taky, tak prosím, abyste mi dali vědět. Dost vám záleží na tom, aby jsme s tím pohnuli. Děkuju.
Děkuji, viděla jsem odkaz na Unii rodičů, takže to je Rozhodně, určitě jedna organizace, která to tlačí. podívám se tam. Děkuji. A jinak teda poděkuji moc za přednášku, bylo to zajímavé je vidět, že to je opravdu obsáhlý téma. A budu se těšit na další kontakt a potom na další přednášky. Díky moc a přeju hezký den a dobrou chuť. Díky, hezký den a taky přeju hezký zbytek konference a hezký víkend. Díky. A jinak si vítána na další, samozřejmě na další streamy. Pokud bude o čem povídat. A jo, já si pak ještě vyberu, kam se podívám jako účastník. Tak jo. Jo, díky, ahoj. Tak.